Není žádná cesta ke zdroji, ani žádný způsob, kterým by se propojil nebo propojila s Bohem. Není žádná cesta do probuzení. Jenom zdánlivá cesta menšího a menšího odporu. Jediné, co se může objevovat, je myšlenka, což je samozřejmě jenom frekvence, která ti může říkat, může vyprávět ten příběh, že ještě nejsi propojen nebo propojená s Bohem, že ještě nejsi to, co již jsi, ta energie, která tvoří světy. To je vlastně ten odpor, ta jediná myšlenka, ze které se pak stane přesvědčení, může se objevit jako jediná věc, jediná záležitost, proč máš pocit, že jsi ještě odpojený od zdrojové energie. Nikdo z nás nemůže být odpojený od zdrojové energie, protože ji prostě jsme. Jsme zdroje energie, která tvoří světy. A není žádná cesta, žádného probuzení a tak dále. Je to všechno jenom přitažlivost. Jenom se to všechno přitahuje. Přitahuje stejné myšlenky, stejné frekvence. Přitahuje se to. Jenom přitažlivost. A tahle cesta nikdy nekončí. Takže to je jenom zábava. Protože je to věčné. Třeba v příbězích o probuzení a probuzených. Ale to není nic jiného, než příběh, který si vyprávíme. A ten nám přitahuje podobný příběh. Stejnou energii, vlastně vibrující na stejné frekvenci. Další a další.